Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Sice už je září, ale já jsem v polovině srpna měla svátek. A mám tady spoustu dárkových taštiček, který bych vám chtěla ukázat. Rovnou s dárkama, který jsem dostala od své rodiny. Jako upozornění na začátek, i nás fakt hodně. My jsme museli narvat do jednoho bytu v podstatě 20 lidí a ještě potom přijela babička z druhé strany, takže to vůbec není o tom, že bychom tady svátky nějak jako hrotili nebo strašně nad tím přemýšleli. Jenom těch dárků je hodně z toho důvodu, že i nás je hodně jako rodiny. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 dárkových taštiček. Dostala jsem ještě, myslím, že 4 kytičky plus ještě 2 odmíry, takže ty vám klidně můžu ukázat potom. Ale vzala jsem to rovnou i jako třeba inspiraci pro vás, protože já sama hledám různý nápady na dárky a kolikrát, když někdo má narozeniny, svátek nebo co si budeme za chvilku, budou Vánoce, tak podle mě je to super jako inspirace pro ostatní, když třeba nebudete vědět, co dotyčnému koupit, tak třeba se vám tady z toho něco bude líbit. Já tady začnu tou nejmenší taštičkou, kde se schovávají nějaký kosmetické produkty. Mamka už asi 25 let nebo tak nějak dělá Avon Lady, takže od toho se odvíjí taky naše vybavení a to, co vlastně bylo u rodičů doma, že jsme opravdu používali jenom kosmetiku Avon a doteďka mě zásobuje jejich výrobkama. A dostala jsem tady kondicionér, takový ten fialový, který ruší žlutý odlesky ve vlasech. Je super v tom, že opravdu v podstatě potom nemusíte navštěvovat kadeřnici. Když se vám to zdá moc tmavý, tak opravdu stačí použít ten kondicionér nebo šampon, nechat to tam pár minutek navíc, než co normálně děláte, a opravdu se ty žlutý odlesky ztratějí a trošku se ta barva jakoby vyšisuje. Fakt jak kdyby to bylo, kdybyste strávili týden u moře a vyšisovalo vám to sluníčko. Takže za tohle jsem hrozně ráda, protože někdy už třeba ten týden před kadeřnicí, kdy čekám opravdu na ten termín a kdy už ty vlasy jsou takový hraniční, tak mě zachraňuje převážně to na ten kondicionér. No a další mám tady micelární vodu, má dokonce 400 ml, je to úplně neskutečný balení. Je to hluboce čistící a zároveň by měl odstraňovat make-up. Je s vitamínem E a bez alergenů na všechny typy pleti. Já musím říct, že mám s těma micelárkama a pleťovýma vodama docela problém. Málo co moje pleť snese. A řekla bych, že jsem se trošku rozmazlila kosmetikou Jafra, kterou vlastně podporuje i moje kosmetička. Cokoliv, co si teď dám na tu pleť, tak to musím vyzkoušet, jestli nemám nějakou špatnou reakci, nebo jestli mi hned ta pleť nečervená. A doufám teda, že tohle bude v pořádku a že i když je to hluboce čistící, takže to bude nějaký šetrnější. Odbydem si tady takový ty 18+ taštičky. A to jsou dvě, kde mám lahve alkoholu. Já nevím, jestli to o mě někdo ví, ale já opravdu jakoby v podstatě nepiju. Já jestli piju jednou za měsíc, za 2 měsíce, a to je ještě jako v tom stylu, že si dám jedno frisko a už jsem opila, prostě už mi to stačí, už je to takový pro mě hraniční. Ale kolikrát, když mám tu bezlepkovou dietu a když mi něco nesedne a bolí mě z toho žaludek, tak tohle to mám fakt vyloženě jako lék. Já vím, že si z toho třeba někdo dělá srandu, ale bohužel to tady musím podpořit, že tím, že v tom jsou takové bylinky, já nevím, myslím, že když jsme byli ve Varech, tak tam snad říkali 17 různých bylin, tak Becherovka mi prostě na to pomáhá. A stačí opravdu jeden panák a ten žaludek se mi sklidní a třeba mě i přestane pálet žáha a je mi prostě líp, jakoby srovná se to těma bylinkama a je to opravdu lepší. Takže já mám tohleto spíš jako takovej sirup na bolest žaludku nebo na bolest břicha obecně. A plus k tomu trpím nízkým tlakem, takže někdy opravdu, ne teda zrovna když potřebuju pracovat, to ne, ale když mám volno a vstávám ráno a mám pocit prostě, že to se mnou sekne, že je opravdu nízký tlak, tak i paní doktorka mi doporučovala, že je prostě nejlepší použít toho panáka a počkat, až se to jakoby vyrovná ten tlak a až se to zlepší. Takže to jenom tak jako na moji obhajobu. Jinak máme alkohol v ledničce, tak
dva roky, no možná tak nějak, a ještě to prostě není spotřebovaný, jo, jenom jakým tempem my dva jsme schopni něco vypít. No a ať to máme za sebou, tady je ještě gin, což je vlastně super, je bezlepkovej, protože kolik lidí třeba ani netuší, že lepek se vyskytuje i v nápojích, zvlášť teda v alkoholických, protože jsou třeba vodky z ječmene a pšeniční různý likéry a podobně. Takže gin je opravdu čistý, jestli vám vadí lepek nebo na to trpíte, tak gin a becherovka jsou jedny z mála, které jsou opravdu bez lepku. A to je vlastně i důvod, co vlastně si teďko poslední dobou kupuju, je jenom gin. A je to tak na ty letní koktejly, na to vyzkoušet třeba, ještě jsem měla beef eater jahodovej, a je to super tam mít nějaký přídavek, nějakou příchuť, nějaký ozvláštnění. Takže když už máme chuť na nějaký letní koktejl nebo nějaký nápoj, opravdu už byly ty 35, tak to je takový super na osvěžení se s plnou sklenicí ledu a s tonikem, to mi chutná. No a přesuneme se dál zpátky do kategorie, která může být i pod 18 let. A mám tady další kosmetiku. Já nevím proč, nebo jestli je teďko nějaký období, ale poslední rok přibližně se ke mně dostává kosmetika Yves Rocher. Já ji mám teda jako hrozně ráda, ale překvapuje mě, že najednou i ten můj okruh to jakoby začalo vnímat, že nějaká takováhle kosmetika existuje. Takže tady mám sprchový gel a ještě krém. Je to obojí s vůní kokosu. Jo, smyslná péče o tělo s vůní kokosu, to zní nádherně. A už jenom, když jsem k tomu čuchala, když jsem dostala tuto kosmetiku, tak to byste prostě vypili. To je úplně jak kokosový mlíko nebo nějaká kokosová zmrzka. Fakt to voní úplně nádherně. A tady do sady mám ještě tenhle ten malinký krém na ruce. Já jsem ráda, že je malinký, nepotřebuju žádný obrovský tuby, protože díky tomu, že je to v takovémhle malinkém balení, myslím si, že je to nějakých 30 ml, tak se vám to vejde všude. Takže já kdekoliv v bundě, kdekoliv v kabelce, v jakýmkoliv malinkém psaníčku, můžu nosit takovýhle malinkatý krém na ruce. A na to, že je září, tak já už mám vysušený ruce jako v lednu, což většinou se mi stávalo opravdu až přes to zimní období. A vypadá to, že letos budu muset začít s hydratací dřív, takže pro mě to přišlo úplně akorát včas. Jo, vlastně jediný přání, co jsem měla, nejenom teda, aby všichni dorazili, abych všechny viděla po dlouhý době, tak bylo kafe. Jestli nevěděli příbuzní, co mi dát, nebo aby nemuseli něco vymýšlet, tak káva je opravdu něco, čím já nepohrdnu. A opravdu mám velkou spotřebu, já to nerada uznávám, ale dvě kafe denně jenom pro mě, tady z našeho kávovaru, plus pokud přijde návštěva, pokud jdu ještě do práce, tak si beru sebou do termosky. Míra začal pít kafe před tréninkem, jelikož on kafe normálně nepije, tak ho to nabudí víc než jakýkoliv předtréninkáče, takže si dává ještě malinký silný espresso, takže my máme opravdu velkou spotřebu kávy. A dostala jsem právě nějaký do zásoby. A tady je kafe Perla. A já jsem přemýšlela nad tím, odkud to znám, a nakonec jsem si dopídila, že je to vlastně značka od Alberta. Vždycky, když je nějaká reklama v Albertu, tak kávu Perla tam zmiňujou. A upřímně jsem ji sama ještě neměla, ale píšou, že existují od roku 1895. Je to intenzivní, silná káva arabika a robusta a na stupnici od 3 do 12 je tato konkrétní devítka. Takže to je takový jako pro mě to lepší, než aby to byla nějaká břečka, která je úplně průsvětná, tak já jsem ráda, že to bude něco jakoby pořádného, něco, co mě nabudí. A na obalu je tady napsáno, že praží pouze z výběrových kávových zrn, vybírají chuťově výrazné směsi a používají rozličné způsoby zpracování s důrazem na udržitelnost. Takže na tohle jsem zvědavá, protože momentálně mám na mlýnku Jacobs Espresso. To mi teda hrozně chutnalo. To jsem dostala snad loni od Strady a fakt jsem mu ještě zpětně vzkazovala, že moc krát děkuju za to kafe, že bylo výborný. Což jsem upřímně moc nečekala, že od Jacobs budou ty kávové zrnka nějaký jako exkluzivní. Ale fakt to bylo skvělý, tak jsem zvědavá a doufám, že to Perla předčí. Když jsme u té kávy, tak tady mám ještě druhou, je to Segafredo, takže určitě něco italského.
Upřímně tohle to vypadá takový víc jakoby vyvakuovaný. Nejsem si úplně jistá, jestli tamhle ta perla bude jakoby dobře zpracovaná tím, aby tam ta vůně vydržela. Ale tady to vypadá opravdu jako vycucnutý z toho vzduchu. Je to půlkilovka a zkusím tady najít ještě něco konkrétnějšího. Zrnková pražená káva, tak jo, to jsme se toho dozvěděli. A je to medium teda, tak super, tak aspoň, že je to ten střed a že to není nic slabýho. Myslím si, že medium je taková ta úroveň, kterou nic neskazíte, prostě něco mezi silnou a slabou kávou i vlastně obecně prostě ve všem, v čem se rozhodujete, jestli to bude slabší nebo silnější, tak prostě medium je jistota. No a moje oblíbená čokoláda, studentská pečeť. Schválně mi napište dolů do komentářů, jestli máte rádi bílou čokoládu, protože já kohokoliv se zeptám, tak všichni nechápou, že bílou čokoládu vůbec mám ráda. Na druhou stranu to v podstatě není čokoláda, protože je to jenom stužený tuk s cukrem. A zvlášť teda ještě jako studentská, kde jsou oříšky, želé, rozinky a tak. Takže to vlastně s čokoládou nemá nic společného, ale možná právě proto mi to chutná. A docela by mě zajímalo, jestli vám chutná bílý, mléčný nebo hořký. Schválně uděláme nějaký průzkum, co tady máme nejvyšší zastoupení. Ale studentskou dostávám tak jako pravidelně. A je to čokoláda, která opravdu zmizí třeba do týdne. Nechci úplně říkat na posezení, protože je to opravdu hodně sladká čokoláda. A zároveň je bez lepku, takže kdybyste pro někoho scháněli, kdo má taky celiaky nebo alergii na lepek, tak na studentskou se můžete spolehnout. A pokračujeme dál v jídle. A bílá čokoláda. Jak jsem říkala, všichni to o mě vědí, že ji mám ráda. Tohle teda studentská není, je to Orionka, ale možná o to líp, protože třeba i někdy do pečení, když scháním nějakou čokoládu, tak ta studentská se tam přece jenom moc nehodí. Opravdu, jestli chcete jenom něco nasekanýho, tak tam upřímně asi nepotřebujete rozinky nebo sušený ovoce. Takže i kdybych třeba chtěla péct, tak tady ta bílá se určitě bude hodit. A dál tady mám bábovku v prášku. Babička se bála, že to jako nevyužiju, ale já si myslím, že tohle jsou přesně takový ty pomocníčci do kuchyně, který sem tam někdy někdo využije. Zvlášť, když je to bezlepkový, protože u nás normálně jako u bezlepkářů je prostě problém najít mouku, která je levnější než za stovku. Ještě ke všemu se na ní nemůžete spolehnout vždycky, takže někdy je tam většinou nějaký faktor, který vám to aspoň trochu pokazí, nebo díky čemu se to zdrcne, protože tam dali třeba moc tekutiny. Takže tohle je podle mě taková jistota a navíc, jestli vám zavolá návštěva, že za hodinu přijdou, tak tohle je prostě úplně skvělý řešení, že se z toho najíte i vy. Koukám, že je potřeba k tomu přidat jenom 3 celý vejce a olej. To je všechno. Všechno nalijete do formy a pečete 40 minut, takže to je úplně skvělý. A na to se těším, ráda to vyzkouším. A další takový malý pomocník je tenhle ten mug cake. Já už jsem ho zkoušela, myslím si, že jsem měla čokoládový a nějaký jenom vanilkový. Tohle je s perníkovou příchutí. A můžete si to teda udělat i jako sami doma nebo koupit tenhle ten instantní sáček. A je to opravdu jednoduchý. Jenom tady přidáte 30 ml mléka a 25 ml oleje a dáte to do mikrovlnky. Zní to jakoby strašně umělé, ale během 5 minut máte prostě takovejhle vysoký nadýchaný koláček, který si můžete sníst jenom vy. Tím, že je to z toho hrnečku, tak to vlastně je takový adekvátní množství třeba ke snídani nebo ke svačině, že vám nikde nic nezbyde. A myslím si, že třeba pro člověka, který žije sám, který nechce dělat celý plech něčeho sladkého, tak tohle je úplně ideální řešení. No a poslední z této taštičky je další jídlo, znovu bezlepkový. A jsou to brusinkové sušenky s kokosem. Tohle je super řešení, když právě třeba něco ke kafi nemám, když právě třeba nemám tenhle ten mug cake, co bych si mohla upéct. A já ráda prostě ke kafi si dám něco sladkého. A tohle jsou teda brusinkové sušenky, zároveň super třeba na cesty, že se na to můžete spolehnout, můžete to mít normálně někde v baťušku a cestou to uzobávat. Já jsem tyhle ty brusinkové sušenky snad ještě neměla, takže jsem zvědavá a ráda vyzkouším.
a koukám, že jsou i bez lepku, i bez mléka, i bez vajec. A upřímně by mě teda zajímalo, co tam teda je, když tam není ani jedno z těch tří ingrediencí, ale možná lepší nevědět. Manufaktura je další kosmetika, kterou mám hrozně ráda, nejenom teda i Froše, ale opravdu i tu manufakturu. O to víc je chvályhodnější, že je to naše česká firma a ručně dělaná, už jenom teda jako manufaktura. A mám tady merunkový hydratační krém na ruce a balzám na rty. Což si myslím, že obojí se opravdu bude hodit, jak už jsem říkala, že už ty ruce mám teďko vyschlý. Na tož teda pečující balzám na rty, takže na zimu už jsem připravená, už jsem ready. A musím říct, že teda jak Yves Rocher, tak manufaktura mi neskutečně voní. Tam jsou opravdu vůně, který vám jakoby zpříjemnějí ten den. Že existují i krémy na ruce, který si tak jako masírujete do těch rukou a to je všechno. Ale tady z toho máte prostě ten zážitek, že na vás dechne ten kokos, tady na vás dechne ta merunka, je to prostě takový lepší, prostě mám z toho hned lepší zážitek. Já budu tlustá. Mám tady další dvě čokoládky a ty jsou z Delmartu, ty mi dal bratránek a úplně se mi trefil do chutí. Mám tady slaný karamel a matcha tea, která je bílá čokoláda s tou příchutí matcha. A na to se teda těším, na obě dvě. Obojí je belgická čokoláda a jsou to zároveň takové jako tyčinky, které mají 45 gramů, takže se vlastně jako nic nestane, když zmizí najednou. A určitě, když máte chuť na něco sladkého, tak si myslím, že to bude skvělá volba. No a vrhneme se na tu poslední největší taštičku, kterou mám od mojí ségry. A já ji jako obdivuju v tom, že vždycky, když něco dostanu, tak se mi prostě úplně trefí do chuti nebo se mi trefí do vkusu. Takže tady mám jeden z nejtěžších dárků a to je tady ta knížka. Já když jsem se zhrozila nad tím, jak je tlustá, tak mi se Egla říkala, no to bude nějakých 300 stránek, to zvládneš. Takže je to 500 stránek, 510 konkrétně. A je to newyorský bestseller od Jody Pickletové a jmenuje se Vypravěčka. Z toho tak, co jsem pochopila, už jenom když jsem si to přečítala, tak je to z období koncentráků, z období SS a podobně. Což je trochu divný, ale je to moje oblíbený téma. Ráda se o to zajímám, ráda si čtu, ať nějaký pravdivý nebo smyšlený příběhy, ale vždycky je to nastíněný tak, jak to opravdu dřív bylo a zajímá mě to téma, chci se z toho trošku jako poučit nebo vzdělat se v tom období. Takže tohle je pro mě úplně ideální, s tím se ségra skvěle trefila. A mám za úkol to přečíst co nejdřív, aby případně, když tak věděla, jestli mi to může kupovat k Vánocům. Ale nevím, jestli úplně sebou někde nosit 500 stránek knížky. Takže si to nechám asi tady doma na nočním stolku a pokusím se co nejdřív začít číst. Když nad tím přemýšlím, tak to musela mít hrozně těžký, když to jsem nesla, protože tady 500-stránková knížka a tady je kilová želatina. Možná už jste to u mě viděli, že ke kafi každý den piju i rozpuštěnou želatinu, tak tu jsem dostala od ségry k Vánocům a teď jsem jí teda prosila o další balení, že máme docela velkou spotřebu. A opravdu musím říct, že to pomáhá. Vždycky tam dáme přibližně 2 lžičky želatiny, zalijeme to studenou vodou, přes noc to nabobtná a ráno to zalejváme horkou vodou, aby se to rozpustilo. Míra to teda sám ředí ještě s proteinem, aby to mělo nějakou příchuť. Já si tam ráda dávám piknik, to kondenzované mlíko. A mamka třeba to pije s ovocnýma šťávama, protože samotný se to upřímně pozřít nedá. Zvlášť tohle, to je nějaká vysoká koncentrace. A je to opravdu z prasátek, je to opravdu vepřová želatina. A kolikrát to v tom cítíte, takže jakýkoliv možný způsob, co k tomu přidat, tak je super, když to potlačí. A tím, že máme velikou spotřebu, tak se to i odráží na našich vlasech, na našich nechtech. A musím říct, že od té doby, co to piju, tak mě ani nebolej klouby. Já vím, že jako 26 prostě nemám nárok na to, aby mě bolely klouby, ale ty, co jsme byli v tom Rakousku, tak prostě ani po té túře, ani po 8 kilometrech, co jsme chodili každý den do kopců a zase z kopců,
tak mě prostě ani na chvilku nebolely kolena. Myslím si, že na to má dostatečný podíl právě tady ta želatina a tím, že to prospívá i teda nechtům, vlasům, kůži a podobně, tak si myslím, že je to jako fajn věc. No a aby se Segra měla tu dárkovou tašku ještě těžší, tak se rozhodla mi dát takovejhle květináček ve tvaru ježka. Je úplně nádherný, úplně takový roztomilej, je šedivej, takže nám tady úplně skvěle zapadne. A my už jsme s Mírou hledali nějakou kytičku, která by se tam hodila, a buď by se mi tam líbil nějaký sukulent, anebo taková ta rozčepířená zelená tráva, že by to zároveň působilo jako bodlinky. A nejspíš teda půjde ježiček ven na zahradu, aby tam byl jako obdivovaný, aby se tady nestratil mezi těma ostatníma kytičkama. A je fakt takový krásný, takový roztomilý, ale je taky pěkně těžký, protože je keramický a myslím si, že dohromady ta taštička měla tak 2 kila. Dál tady mám takovýhleho malinkýho ježička, je dřevěný, ručně vyřezávaný a je z hrnčířských trhů v Berouně, kde ségra kreslila spolu s naší neteří se Sofinkou a nerada to přiznávám, ale ségra z toho měla větší radost než naše 5letá Sovča. Ale ségra prostě kreslí ráda, takže já mám tady takovýhle malinký suvenýrek a můžu to zkusit dát Kejškovi, co na to bude říkat. No a jako poslední zároveň od ségry a zároveň ze všech dárečků tady mám tuhletu obálku. A vy, co mě sledujete díl, tak určitě víte, že od ségry dostávám každý rok na Vánoce diář na další rok. A převážně mi tam píše i nějaký mota nebo nějaký předsevzetí. A když mám třeba svátek, tak mi na ten den napíše všechno nejlepší a podobně. Takže abych si ten diář ještě víc vyzdobila, tak tady mám takovýhle 2 kartičky se samolepkama. První je úplně plná kafe, to se samozřejmě znovu trefila. A druhá kartička mi připadá taková letní, je tam ananas, zmrzlina, sluneční brýle, mušle, různý drinky a podobně. A ještě tady mám takovouhle, jak se tomu říká? Jo, voši pásku. To je voši páska, která je vlastně v podstatě jako, já nechci říct jako možná jako izolepa, ale zároveň není průhledná, je vždycky tam natěštěný nějaký potisk. A tady mám taky kafička se zrnkama a s moka konvičkou a s šálkama a tak. Takže to já do diáře určitě využiju a o to víc bude veselější. No a to je pro dnešní video úplně všechno. Já se tady s váma rozloučím a na posledních pár záběrů vám dám ještě kytičky, co jsem dostala, které se mi hrozně líbí. Já doufám, že se vám dárky líbily. Když tak mi dolů do komentářů napište, co by třeba potěšilo vás a nezapomeňte na to, jakou čokoládu vy máte rádi. Uvidíme se u dalšího videa. Do té doby se mějte hezky a ahoj.